proč takhle komunikovat tady, když můžete jít klidně dovnitř, kdykoliv? Tak jako on ten problém je trošičku v tom, že nejde jenom o vás. Počkej, já potřebuji si nastavit kameru. Jasně, jsme oba dva. No, a kromě toho, jako přístupnit vám to srozumitelným způsobem. Já jsem, tohle je srozumitelný způsob. Tak já si v zásadě... Já říkám prostě, pojďte komunikovat klidně kdykoliv dovnitř, já s tím nemám problém, ať je to akorát místo v mém kalendáři. Jsme domluveni na ten příští pátek, kolegové to říkali. Ale nicméně jako tímto srozumitelným způsobem komunikovat, jak by to vypadalo... Víte, co mi ještě řekněte srozumitelným způsobem? Jakým způsobem zatopíte těm 3 milionům lidí? To jsme vám chtěli říct ten příští pátek, ale tak nicméně... srozumitelně stejně jako tady... Jestli to chcete teďka a rychle, ano. Tak už jsem vám to říkal na té konferenci energetických manažerů z Bíliny. V Bílině je 9 milionů tun teplárenského uhlí a dnes ČES vyváží více větší množství elektřiny, které by se z tohoto uhlí mohlo vyrobit. My se nebavíme o elektřině, ale bavíme se o teple. Ano, ale nicméně, já bych se nechtěl teď bavit jenom o tom, že odpověď zní zlatou Bílina. Říkám, no, to není tak jednoduchý, ale dobře. Já bych spíše doporučoval, když chcete se mnou komunikovat, prosím, kdykoliv, i s veřejností, už jsem se k tomu několikrát hlásil i s váma. Teďko ale mám slíbený rozhovor tady a to se nesouvisí, ale nicméně poslouchejte klidně. Takže já nevím, my se teda začneme tímto, to asi všichni očekávají. Dobře, já se vás zeptám teda vaší reakce, co vy říkáte na tuhletu vlastně demonstraci toho, nebo že v podstatě teda se uvažuje o tom, že vám tak zavká zbourají ministerstvo, že se vám, že tady strach o ty těžební limity, že jo, tak co vy na to? No, tak zaprvé. To, o čem se bavím já, je o celé energetické koncepci. Nebavím se pouze jenom o limitech. To je první věc. Oni tam samozřejmě jsou tam zmíněni a jsou tam zmíněni tak, že si myslíme, že limity jako takové, tak jak jsou stanoveny nařízení vlády, jsou nesystémovým krokem. A nesystémovost spočívá právě v tom, že máme spoustu normálních standardních nástrojů, které mohou kdokoliv využít. Horní zákon, stavební zákon, občanský zákonník, konec konců obchodní zákonník. To všechno normálně v té standardní demokratické společnosti funguje. I pan místostarosta Jeřetina sám uznal při těch diskuzích, že prostě limity ho, že i kdybychom limity teďko zrušili, tak se ještě nejde stavět, pardon, bourat a těžit. Nejde. Skutečně to tak není. Takže spíše bych chtěl, aby se rozpoutala diskuze nad celou tou koncepcí a nejenom na jednou jedinou vytrženou částí z té koncepce. Protože prostě odpověď na otázku, čím si zatopí 3 miliony lidí, kteří jsou závislí na centrálním zásobování teplem, velmi jednoduše říkáte, prostě nebudeme exportovat elektřinu, ono je to o teple, nikoliv o té elektřině, a teplo neexportuje. Exportujeme například dřevní štěpku, to se dá použít. Takže dá se říct, že teda ty limity, když se vrátím k tím limitům, teda není to tak, že prostě by nemohli padnout. Je to prostě tak, že prostě je možný, že by se třeba jako nějak změnilo? Samozřejmě, že všechno je otázkou diskuze. Můj názor na věc je, a samozřejmě i lidi, kteří pracovali na aktualizaci koncepce, že to uhlí tam je a my ho potřebujeme. Potřebujeme ho z mnoha důvodů. A není otázka zda, ale kdy. Dovést sem elektřinu, dovést sem konec konců teplo nejde, i když říkáme, že je správné používat všech úsporných opatření, je správné využívat všech alternativních zdrojů, jak pro elektřinu, tak pro konec konců i teplo. To se všechno děje, to konec konců se všichni vidíme, ale ta rychlost, která je nám předkládána, s tou prostě si myslíme, že se naše ekonomika, ale konec konců i společnost vyrovná. My tak rychle nedokážeme všechny města, která stovky let byly stavěny, zateplit, dát nová okna, dát nové fasády zateplené a tudíž ušetřit spoustu energie. A s tím absolutně souhlasíme, touto cestou se musíme vydat. Ale je to o tom vychovat i tu společnost, je to o tom, aby ale i ty náklady, které to průmysl přinese, ta společnost taky ekonomicky vygenerovala. Je to skutečně vytržené z celého kontextu. Ta koncepce je komplexní materiál a já bych rád hovořil o ní jako o kontextu. Pane ministře, možná mohu ještě jednu věc, na kterou bych se rád zeptal. Vy jste v tom minulém měsíci opakovaně říkal, že i v případě prolomení limitů je čistě na dohodě vlastníků horní měřitíně a důlních společností, jestli se tam bude těžit nebo nebude těžit. Přesně tak. Ale nicméně vy přece víte, že ve stávajícím horním zákoně je ustanovení, které důlní společnosti umožňuje požádat o vlastnímu pozemku, které se nachází v budovacím prostoru. A zároveň předpokládám, že i víte, že usnesení vlády jako interní předpis je pro vlastňovací úřad závazné.
Takže jak chcete zabránit tomu, aby si pan Tykač, v případě, že prolomíte limity, požádal o vyvlastnění majetku lidí vodními řekami? Tak zaprvé vyvlastnění není tak zcela jednoduché, jak to vy tady prezentujete. Tak to z doleka to tak není. Není to o panu Tykačovi, já nevidím důvod, proč ho tady vůbec jmenujete. Protože to patří ten důvod. No, ale někdo mu ho prodal, že jo? Ano, já ne. No, já taky ne. Ale nicméně je to o těch 3 milionech lidí. Skutečně se nebavím o tom, já se bavím o tom, kde vzít primární zdroj energie pro vytápění. A to uhlí tam je. Já tomu rozumím, ale zase ptám na to vyvlastnění. No a já říkám, že vyvlastnění, tak jako vy ho prezentujete, není tak jednoduché, navíc ta koncepce až do roku 2050. Čili za tu dobu se uděje spoustu dalších věcí. A to, ta koncepce neříká jednotlivé kroky, jak se mají dělat. Ta říká, jaké mají být podmínky pro podnikání. A to je úplně jedno, jestli to bude podnikat soukromá osoba nebo společnost, byť třeba vlastněná státem nebo částečně vlastněná státem. Konec konců jsme otevřené liberální společnosti. Proč tudíž tady dávat jakési kroky, které, když jsme se přihlásili k tomu, že naše ekonomika je liberální, by měly tu možnost. A souhlasil byste tedy s tím, aby ta možnost vyvlastnění z horního zákona vypadla? Já vám něco řeknu. Nejdříve mi odpovězte na celou koncepci. Příští pátek se s tomto vy mi vždycky vytrháváte jeden jediný dílek a ve vlastnění není, i kdyby tam bylo v tom zákoně napsané tak, jak to vy říkáte, tak není tak jednoduchý proces. Ono jsou ještě spoustu dalších a dalších důvodů. Čili já jsem už to říkal několikrát. Pokud limity nebudou, limity mohou nebýt, tak se musí ta společnost, ať je to kdokoliv a kdo jí vlastní, dohodnout s nimi vlastníky. A to je úplně stejné, to je kdekoliv. Já to zkusím dodat. Vy mi tady jste teď ukázali jakýsi dobývací prostor s tím, že tady tu budovu začínáte bourat, tady tu nebo koulu. Ještě dokonce tam, no hezky. A nicméně, vy jste se s námi jako s vlastníky, nebo respektive se státem na tomto nedohodli. A ten proces... My jsme vás vyzvali, abyste se vystěhovali. A my jsme vám odpověděli, že pokud nám poskytnete adekvátní náhradu, já nebudu bránit jako zaměstnanec státu. Tyto kroky jste neudělali a už nám to bouráte. Mm-hmm. Tak to právě není. A to je právě to, o čem já hovořím. Pakliže se to má stát, tak tam budou zcela standardní demokratické kroky, dohody obou dvou. No, ale co když se nedohodnou? Když se nedohodnou, tak a Mostecká uhelná, nebo teď už Krušnovská uhelná, to opakovaně deklarovala, že ty vlastníky, se kterými se nedohodne, bude chtít vyvlastnit. Stávající horní zákon to umožňuje. A vy říkáte, že ne, že se to nestane. To není tak jednoduché. Já nejsem účastníkem toho řízení a já ho nevedu. Já jsem tam dokonce, samozřejmě jsem mnohokrát byl, ale nejednal jsem nikdy s žádným vlastníkem, který má uhelnou společnost. Já nevím, co oni říkají. Já říkám, že jsou tady podmínky, které jsou dané zákony a ty zákony musí všichni dodržovat. A pojedete se podívat do horního řízení? Já už jsem tam mockrát byl. Já jsem myslel, že budu svého stávajícího funkčního. No, když budu mít čas, pojedu úplně klidně. Ale říkám to tady veřejně. Byl jsem, to asi určitě pochopíte, v celém energetickém sektoru už mnohokrát, pracuji celý život tam. Čili i v těch hnědouhelných pánvích jsem samozřejmě byl, takže jako vím, o čem mluvím. Dobře.